Pěkný říjnový den, vážení diváci, těším, než jste si opět našli čas na aktuality z Libereckého kraje. V Jablonci nad Nisou byl oficiálně zakončen významný hudební projekt. O jeho vyvrcholení se postarali královéhradečtí filharmonisté, mladý houslový virtuos s jabloneckými kořeny a přední česká moderní básnířka. Jablonec nad Nisou se letos aktivně přihlásil k roku české hudby. Košatý seriál nejrůznějších hudebních vystoupení byl vměstnán do městského projektu Jablonec nad Nisou město plné tónů a aktuálně vyvrcholil na prknech městského divadla prestižním závěrečným koncertem. Já myslím, že to je krásné vyvrcholení. Musím říct, že divadlu děkuju za to, že zorganizovali takový krásný koncert. A jinak bych ráda řekla, že ten projekt se podle mého názoru povedl. Samozřejmě je na něm co vylepšovat, ale jinak jsem z toho měla hezký pocit a hlavně spoustě lidí se to líbilo a spoustu lidí to potěšilo. Já musím poděkovat městu, že podpořilo takovýto projekt, že jsme vytvořili nádhernou dílnu, a to nejen městské divadlo, ale další subjekty, kteří tvoří kulturní pátř v Jablonci nad Nisou, Eurocentrum, základní umělecká škola, a že právě Soňa Paukrtová byla důkazem toho, že uměla spojit tyto subjekty, kteří třeba ne vždy měli úplně tu cestu k sobě nejblíž, a to je právě umění, které je také důležité hýčkat a tvořit. A co se týče dnešního večera, tak jsem velmi rád, že Hradecká filharmonie je opět v Jablonci nad Nisou. Jsem velmi rád, že přijala naše pozvání přední česká básnířka Jarmila Hanach-Čermáková, která patří do té pokladnice českých básníků toho 21. století. To je dokonce celý výběr kratších básní z mý tvorby Prorok české hudby. Čili pro každého českého skladatele jedna jemu věnovaná básnička. První skladba zrovna není od Dvořáka, to je houslový koncert od Vyňavského, ale hraje výborný český mladý solista Petr Matějak. A je to opravdu úžasný zážitek spolu s ním hrát nebo ho doprovázet. Ale v druhé polovině je skladba Dvořák a to jsou Slovanské tance, ta první série. A myslím, že to je tak hezký, slavnostní a krásný a i radostný, že to snad bude krásná tečka po tom roce české hudby. Dneska budu hrát první koncert od Henryka Vyňavského, polského skladatele, což je jeden z nejtěžších houslových koncertů, který kdy byl napsán, takže myslím, že publikum se má na co těšit, na různé fajnovosti, krásnou hudbu a myslím si, že to stojí za to si to poslechnout. Přiznám se, jsem odchovanec hard rocku a když jsem před mnoha lety šel na filharmonii na mou vlast od Bedřicha Smetany, tak jsem se dostal do tranzu a od té doby chodím rád na filharmonii. Co se týče Hradecké filharmonie, tak na ní mám jenom samé hezké vzpomínky, protože třeba novoroční koncert už po dvakrát byl také s Hradeckou filharmonií. Slavnostní zakončení roku české hudby v Jablonci nad Nisou jen výrazně podtrhlo aktivitu města při podpoře české hudební kultury všech žánrů a druhů. Jan Štol, televize RTM. Října oslavili seniori z komunitního střediska Kontakt v Liberci jejich Mezinárodní den. Slavit se však bude celý měsíc. Ledové sady hostily první říjnový den desítky seniorů. Ti se zde sešli, aby společně oslavili svůj den a poslechli si recitál hudebního skladatele, písničkáře a baviče Jaroslava Uhlíře. To jsou vlastně kolegové, já jsem taky senior, víte, už hezky dlouho, takže samozřejmě seniorům proč nepopřát. Ale jak jsem říkal na začátku, seniori to jsou odrostlí děti, takže klid. Do zpěvu se zapojili téměř všichni a vytvořili tak doprovodný sbor. V první polovině zazněly dětské filmové a pohádkové písně, druhá polovina byla zaměřena na dospělé. Výborný, já jsem si právě říkal, že půlku dám stejně dětských a krásně to vyšlo, opravdu, jako trošku jsem z toho měl strach, ale zafungovalo to výborně. Komunitní středisko Kontakt nabízí seniorům každý měsíc řadu zábavných akcí. K příležitosti oslav si ale na říjen připravili širší program, který tvoří i řada doprovodných akcí. Zařadili jsme dnešní recital pana Jaroslava Uhlíře a pak máme ještě připravený na 14. října povídání o životě s herečkou a spisovatelkou paní Ivankou Devátou.
A na konci 31. října tady ve Velkém sále bude koncert Petry Janu a její doprovodné kapely Golem. Vybíralo se prostřednictvím rady starších při komunitním středisku a ti dostali již s předstihem nabídku možností umělců, kteří by tady mohli dneska vystoupit. Tuto akci finančně podpořilo i statutární město Liberec, které je zřizovatelem komunitního střediska Kontakt. Myslím si, že stejně jako v loňském a předloňském roce, což mám ještě v živé paměti, se to odpoledne opravdu vydařilo, bylo to moc hezké a chtěl bych tímto poděkovat jak panu Uhlířovi a všem organizátorům a i těm, kteří přišli, protože tu atmosféru, kterou vytvořili, tak jsme si určitě užili všichni. Jablonec nad Nisou se každoročně hlásí k Mezinárodnímu dni seniorů. Pro tyto občany si město přichystalo celotýdenní program plný pestrých aktivit. U příležitosti Mezinárodního dne seniorů připravil Jablonec nad Nisou svůj již 14. ročník kulturně společenské akce nazvané Týden seniorů. Program ve městě letos probíhá od 29. září do 5. října. Dneska tady zahajujeme výstavu Šikovné ruce našich dědečků a babiček. Právě je to spojeno se zdravým životním stylem, který vlastně program je připraven tady ve foaje pro ně od dneška od 10 do 16 hodin. No a na programu máme vlastně celý týden kultury a zábavy pro naše seniory. Spolupracujeme s různými organizacemi, takže vlastně jsme vytvořili celý týden programu. Jinak včera jsme zahajovali v městském divadle s komedií se šlágry ze 30. a 40. let Prázdnou kasu mám. Dnes zahajujeme výstavu Šikovné ruce našich dědečků a babiček. Ve středu máme muzikorelaxaci tady ve Spolkovém domě dopoledne a odpoledne v mateřské škole Havlíčkově keramickou dílnu. Ve čtvrtek potom máme ve Spolkovém domě hruškobraní. Pátek patří besedě o činnosti městské policie a prezentaci Českého svazu žen. A v sobotu, kdo má vnoučata, může vyrazit na Jizerku, bude tam moc hezký dětský den. A v neděli bude dechová hudba Semilská jedenáctka s významným hostem Jiřím Škvárou tady v budově Eurocentra o 14 hodin ve Velkém sále. Při přípravách i v průběhu samotného programu jablonečtí seniori s pořadateli aktivně spolupracují. Oni nám vlastně každoročně, protože letos už je to 14. ročník, tak nám dávají do výstavy svoje práce a každoročně vytvářejí něco nového a mají chuť a zájem se tady setkávat, potkávat se a zároveň i ukázat, co všechno přes ten rok vyrobili a co nového zase můžou ukázat a předávat si informace dál. Vidíme, že se tady také chystá jakýsi hudební doprovod. Ano, to je pěvecký soubor Izerína, který působí při Centru sociálních služeb a dneska si pro nás připravil 3 písničky na zahájení, takže se na ně moc těšíme. Jsem rád, že ta komunikace a péče o seniory ve městě takovouhle tradici má. Jsem rád, že tady dneska plno, nejsou tady jenom seniori, jsou tady i organizace a spolky, které jim nabízejí různé služby a pomoc. A právě na té účasti je vidět, že to všechno padá na úrodnou půdu a o ty akce je zájem. Zmíněná přehlídka umu nejstarší jablonecké generace v podobě výstavy Šikovné ruce našich dědečků a babiček potrvá až do konce městského týdne seniorů, tedy do neděle 5. října 2014. Jan Štol, televize RTM. V libereckých Pavlovicích se konal v pořadí 33. ročník soutěže psů o liberecký pohár. Na akci v doprovodu páníčku dorazilo celkem 43 psů, kteří provádí sportovní výcvik. Historie soutěže o liberecký pohár sahá až do roku 1978. Devátým rokem je však také memoriálem Josefa Velechovského a Rudolfa Bárty, což jsou jedni ze zakladatelů kynologického klubu Liberec Pavlovice, který akci pořádá. Je to rozděleno do 5 kategorií. Samostatná kategorie je stopa, pachová práce, pak jsou kategorie ZZO, ZM, ZVV1, ZVV2. To ZZO je pro taková ta úplně nejmenší štěňata, ZMK pro mladší psy, ZVV1 pro zkušenější a ZVV2 to už je v tomto závodě nejvyšší kategorie, takže pro ty nejzkušenější psy. Podle plemen to rozděleno nemáme, tady tento zkušební řád nerozlišuje plemena, pokud půjdeme do podrobností, tak rozlišuje pouze kohoutkovou výšku psa. Obrana a poslušnost, to jsou disciplíny, v rámci kterých byly psy hodnoceni. V každé kategorii budou vyhlášeni 3 nejlepší a ten, kdo zvítězí v kategorii ZVV2, která je nejvyšší kategorií v tomto závodě v letošním roce, tak získává titul absolutní
vítěz soutěže o Liberecký pohár. Organizátoři akce pamatovali také na opatření v případě deštivého počasí, která bylo nakonec nutné v den soutěže skutečně využít. Opatření jsme museli udělat, protože jsme měnili plochu pro obrany, kde ten pejsek obíhá tzv. Makety a tam je potřeba, aby ten terén byl odpovídající, aby nebyl kluský, takže jsme museli změnit plochu. Kinologický klub Liberec Pavlovice akci uspořádal za podpory města Liberec, konkrétně sportovního fondu. Titul absolutní vítěz soutěže o Liberecký pohár nakonec vyhrála Fenka Dignity s paničkou Romanou Svobodovou. Michaela Vlková, televize RTM. Tvůrčí projektové dny probíhají v současných dnech na Jablonecké základní škole Šumava. Jejich prostřednictvím je zvelebováno bezprostřední okolí školní budovy a zároveň též oslavováno její úctyhodné výročí. Společnost pro Jizerské hory oslovila Jabloneckou základní školu Šumava a společně realizují unikátní projekt, do kterého se žáci od samého začátku aktivně zapojili. Nese název Kvetoucí zahrada. Celá ta realizace vlastně vznikla tím způsobem, že děti tvořili projekty, co by na té zahradě mělo vzniknout, a na základě toho vlastně vznikl celkový a cílený projekt, který teď realizujeme. Žáci k němu přistupují velice zodpovědně, musíme velice pochválit, protože to jsme ani nečekali, jako je to tady velice příjemné s nimi spolupracovat. Myslím, že ta práce je těžší a je vidět za nima kus práce. Takže i ta práce mě s nima velice těší, je to takové pozitivní. Celý ten projekt vnímám taky pozitivně. Vlastně ten projekt se jmenuje Kvetoucí škola a myslím, že se nám to právě tou kvetoucí zahradou jako podaří pomaličku, ale jistě ty změny tady vidíme, takže jako dobrý. Projektové dny Kvetoucí zahrada na Jablonecké Šumavě sebou nesou i symboliku připomenutí aktuálního stoletého výročí školy. Využili jsme tohoto projektu proto, abychom tak trošku oslavili těch našich 100 let. Za pár okamžiků se bude sázet 100 krokusů na oslavu tohoto významného výročí. Ale není to jen o těch krokusech, ale udělala se tady celá řada dalších úkonů a spousta práce. Přesně tak. V průběhu loňského školního roku a v přesahu do letošního školního roku tady vzniklo několik zajímavých stanovišť, jak pro žáky naší škole by mohli prostor zahrady lépe využívat. Vznikly tady jednak zahradní záhonky, kde teda budou pěstovat plodiny, vznikla venkovní učebna a i takové ty technické záležitosti, jako třeba nový kompost. Podél plotu budou vysazeny nové jedle, keře, které vlastně budou plodit tak, aby si to děti i trošičku užili, to znamená maliny, ostružiny a možná i nějaká borůvka. Já si myslím, že to je právě výborný nápad, taková ušlechtilá věc, že vlastně k tomu výročí místo těch oslav a nějakých křečovitých věcí implantovaných do těch oslav se udělá takový projekt, který vlastně zlepší to prostředí kolem školy, samozřejmě i v tom vzdělávacím procesu, to je velmi důležité, ekologická výchova a další, a 100 let oslavit tím, že se vysadí 100 krokusů, to je výborný nápad. Podle slov ředitele je na Jablonecké Šumavě celý školní rok věnován ne jedné velké oslavě, ale hned několika menším. Jednotlivé školní akce tak budou tematicky cíleny do oslav jejího stoletého výročí. Jan Štol, televize RTM. V Liberecké zoologické zahradě mají opět nové přírůstky. Tentokrát se mohou návštěvníci těšit na káňata šakalí. Zoologická zahrada přivezla káňata šakalí z Belgie teprve před pár dny a na svou novou voliéru si už pomalu zvykli. Zdá se, že komplikace nejsou, samozřejmě chvíli trvá, než si zvyknou na parametry té expozice, té voliéry, čili návštěvníkům se může zdát, že naráží třeba do klece, může se jim to zdát nebezpečné. Je to poměrně běžný, pokud ta zvířata mají klid, což tuto roční dobu už mají, protože nejsme v tuto chvíli pod nějakou obrovskou návštěvností. Liberecká zoo je jedinou zahradou, která tyto vzácné dravce pocházející z jižní Afriky chová. Pár si ji podařil získat od soukromého chovatele. Ona, ta zvířata, nebo v tomto případě ti dravci, mohou být zastoupeni třeba více v soukromých chovech, ale nicméně soukromý chov a zoologická zahrada, to je trošku něco jiného. Zkrátka není jich tolik, aby mohla být potom chována i v zoologických zahradách. U těchto dravců speciálně jsem se na ně díval do zahraničních zdrojů. Zatím věci odborníci, ornitologové nebyli schopni spočítat, kolik se jich v té původní domovině, což je oblast kolem jižní Afriky, Botswana, Svazijsko, vyskytuje. Udává se jenom obecný údaj několik tisíc jedinců. Hlavním důvodem, proč se Liberecká zahrada rozhodla pořídit tyto dravce, je pokus o odchov nových jedinců. V podstatě jsou dvě možnosti. Buď tady zůstanou a vytvoříme nějaký další záložní pár, který samozřejmě nebude koexistovat v té samé expozici jako těch rodiče, anebo půjdou do jiných rukou, do jiné zoologické zahrady nebo zase do soukromého chovu, aby byl zachován stále ten koloběh jedinců, aby co nejčerstvější krev zůstával, aby se křížili jedinci,
kteří se dosud nekřížili a ta populace se postupně rozrůstala. Obecně zoologické zahrady jsou zařízeními, které se specializují na odchov vzácných a exotických druhů zvířat. V Liberecké zahradě se nachází jedna z největších kolekcí dravců a sob v Evropě. Ve svých voliérách má přes 20 druhů. Zároveň je velmi úspěšná v odchovech. Naposledy se jí podařilo odchovat vzácného orla křiklavého. Tereza Valchová, televize RTM. Zprávy regionální televize RTM jsou u konce. Krásný zbytek dne.